hovna. Pepo, zítra půjdeme do knihovny. Knihovna, ale já chci knížku. Tak co, třeba tahle s červeným hovnem. Červeným hovnem ne. Počkej, to je jenom s červeným hovnem, protože tady není nic jiného. Tak, no, v knihovně si koupíme další. Já si jdu vybrat svoji knížku. Ty nemáš vůbec vkus na knížky, ale tuhle taky nechci, tuhle taky ne. Tuhle chci. Tady máš. Jo, tu jsem ukradla, jo. To jsem ukradl. Můžu si taky ukradnout knížku. Vůbec nemáš žádný skin v kradení. Děláš si ze mě prdel, já jsem se učila. To jsem ukradl z kasína, víš? No jo, moje oblíbená knížka. O Grimmu, myslím. Co to meleš, vole? Já tam o Grimmu, vole. No tak se každý může zbláznout. Co přijde? Dobré, ty šašku, ale už žádné spotení. Jako, jo, Pepi se mnou souhlasíš. Já už radši půjdu spát, ale je to o pračce. Tak ji uložím a zítra ji zase jdeme vrátit. Bez taky nepůjdeš vrátit. No jasně, že ji nevrátím. Tak mi přečti, jak se používá pračka. Nejdřív stisneme otevřít, potom tam hodíme to špinavé prádlo, zavřeme a stiskneme start. Pak už to půjde snadno a jenom zavřeme. Tady je čínský překlad, tak to asi číst moc nebudu. Jsem ti říkala, že máš koupit to Duolingo. No jo, to je hrozný. Další den. Už jsme v knihovně. Ta knihovna je fakt hovnová. Jdeme, mami, pojď. Nezapomeňte, kdo vás sem pustil a zavezl vás tady autem, ne? Tak jdeme se teďka momentálně podívat na ty barevné hovna. No. Pán Bakáš na dobový den. Namočila si v nich prdel. Dobrý den, paní svině. Žer papír, ne, kámo. S barevný mám ráda. Jo. Wow, tyhle barevné hovna jsem ještě nečetla. Tvoje chyba, ty šašku. Měla jsi to udělat dřív. Ale to je moje žrádlo. Tady máte tu knížku o zapnutí té pračky, jo? Ukradl jsem jí. Prosto pořádku, jestli teda máte vystudovanou základku teda. Ty vole. Pip, pip. Nemáte, jo? Tak to je velký špatný, pane prasátko. Ale já ji vystuduju, nebojte, fakt. Já jsem velmi smutný. Vůbec mě to nezajímá. Pračka jde se mnou. A mohla bych si prosím vzít jiné barevné hovno o pračce? No jasně, za 500. Tak, tady máme různé knížky. Za tohle 500, tak to si naser třeba. To má cenu mojí babičky v uherně. Čau, Pepane, čau. Čus, co chceš? Za tohle barevné hovno chci babičku v uherně. Hej, čum na tu knížku. Oh my god. Ta knížka je hustá, protože je o lidech v uhernách. Italský brainrot. Čum, Pepi, no mám knížku o susičce. Akorát, že je tam cement, no. Trošku mě skemnula. To ti skemnula trošku víc. Ty jsi mě oskemoval, ty bez tak chceš, abych ti zapla sušičku. Teda susičku. Tohle je červené hovno, tvoje oblíbené, že jo, Pepi? Ne. Na koho si hraješ, drzoune? Takhle jsme tě nevychovali. Tak sorry, no, ale prostě teďka, když nejsi doma, tak takhle mluví prostě. Kniha o rudém hověnku. Tady si opička dává banán. A tady plava. A tady vylezla na Mount Everest. A to je konec. Jo, konec. Jo, to je dobré. Vím, ne, protože jsem to vybrala. Jako. Ale bylo to stejně záživné jako nést moji babičku v rakvi, ale já jsem to nezažila. Nevadí. Naštěstí babička nepotkala úroveň tvých mozkových buněk, protože by jí to zabilo. Asi ne. Je čas ukradnout tyhle knížky. Ty šašku, vystuduj základku, jinak budeš furt říkat šušnička. A budeš cement. Cementa. Náhodou šušnička je nejelegantnější.